Již několik let je RetailCon úspěšnou konferencí právě díky partneru Fruitissimo, který zajišťuje nádhernou atmosféru, výborné zmrzliny, úžasné dorty a vůbec prostě příjemný catering. A my vám za to děkujeme. Proč jste si nás vlastně vybrali? Tak já moc děkuji za to, že my můžeme být partnerem, nám se tato akce moc líbí, protože se tady vždycky člověk potká s těmi správnými lidmi, je tu narváno, dohadují se tu nové díly a zkrátka je důležitý pro nás být součástí takové akce. My vám děkujeme a budeme se těšit na příští ročník. Jo, moc díky, já taky. I na vás.